svobodnýma soukromníkama tady máte petici za zachování české koruny. Chcete zachovat českou korunu proti euru? Co plánujete udělat s tou petici? Ta petice samozřejmě má nějaká pravidla a když je sezbíráno více než 10 000 podpisů, tak je právo s ní jít v projednání do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Bojím se, že teď v tomto volebním období už se to, jestli to nestihne, ale v dalším volebním období chceme, aby se to projednalo na půdě Českého parlamentu. V případě, že byste se dostali tedy do parlamentu, tak co vlastně plánujete dělat ohledně, nebo jaké kroky plánujete ohledně přijetí, nepřijetí, nebo zachování koruny, nebo... My chceme samozřejmě zachovat korunu, budeme tlačit na to, aby jsme si vyjednali výjimku o nepřijetí eura, protože si myslíme, že je tam více mínusových bodů v rámci této měny. Je to měna umělá, politicky zřízená k tomu, aby ty jednotlivé státy byly ovládány a z hlediska čistě ekonomického ona opravdu nahrává těm velkým zemím a můžeme to spatřovat po celé Evropě, řekněme Řecko, Španělsko, Itálie, ale samozřejmě i Slovensko, kdy tady hovoříme ze spoustu lidí ze Slovenska a ty opravdu spokojeni nejsou. Došlo tam obrovskému poklesu životní úrovně, zvláště u těch nízkopříjmových skupin obyvatelstva. Takže budete se snažit třeba vyvolat referendum o vystoupení z Unie, anebo s tím budete... Já si myslím, že referendum o vystoupení z Unie by mělo proběhnout, nebo respektive já bych to obrátil a řekl bych o setrvání v té Unii, protože ona, ta Evropská unie se posouvá nějakým směrem a ne směrem zrovna, který pro nás je politicky přijatelný. Od kdy máte pocit, že se začala měnit výrazně po Lisabonské smlouvě? Po Lisabonské smlouvě, to bylo obrovské selhání vlády Mirka Topolánka a politické selhání právě Mirka Topolánka, že připustil Lisabonskou smlouvu u nás. Od té doby samozřejmě to byla i svým způsobem zrada na určitých voličích v té době ODS. Za předpokladu, že by se lidé rozhodli, že chtějí zůstat, no prostě byla by třeba nízká účast a hlavně by se nahnuli příznivci Evropské unie, něco podobného, jako se stalo při vstupu do Evropské unie, že bylo taky vlastně poměrně málo. Tak to musíte respektovat. A co byste vlastně dělali potom tedy? No byli bychom, samozřejmě musí se koordinačně jednat se zeměmi kolem nás, to je Visegrádská čtyřka plus třeba Rakousko, země bývalé Jugoslávie a tak dále, kteří mají podobné pohledy na Evropskou unii, jako my, když vidíme Polsko, vidíme Maďarsko, tak tam jistě rezonují tyhle pohledy, které my cítíme podobně. Takže v případě, že bychom zůstali v Unii, tak byste byli výrazněji, byste se angažovali v rámci Evropské unie a hájili naše zájmy? Ano, ne, jednali bychom o zájmech, protože samozřejmě naše republika není nějak výrazně velká, ale my musíme jednat o společných zájmech, jak jsem říkal, ze státy Visegrádské čtyřky a plus dalšími státy. V případě, že bychom odešli z Evropské unie, jak byste udělali to, že abychom se nějakým způsobem dostali z těch evropských fondů, protože vlastně dnes je velká část ekonomiky závislá na evropských fondech a dalších věcech. A to je přeci velmi špatně. Ano, a jak byste to vlastně udělali, nebo jaké kroky byste volili, aby no, to očistila? My musíme stejně postupně odbourávat dotace do ekonomiky, protože tím, že určité segmenty ekonomiky dotujete, vytváříte ekonomicky nerovné prostředí. Tak já si myslím, ano, trvalo by to, řekněme, 5-6 let, kdyby k nějakému ekonomickému výkyvu došlo. To jistě si připusme, ale ty rizika dneska, ta Evropská unie je natolik zbyrokratizovaná a natolik rigidní, že stejně k poklesu to, co vymýšlí dnes Evropská unie, musí dojít. Vemte si Green Deal, to je největší nesmysl za posledních 50-60 let, já bych to přirovnal skoro k velký říjnový socialistický revoluci, prostě to je hrůza. A jestli si lidé neuvědomují, že díky tomu
obrovsky schutnou, že ekonomika půjde dolů, tak je to strašně špatně. A to se těm lidem musí říkat. Jo? Prostě třeba Green Deal musíme zásadně odmítnout. Jo? Protože poškozuje nejen ekonomiku, ale veškeré občany naší země. A my jsme ji vlastně teď tak trochu už přijali, že jo? Tam současná vláda jde... Ano, ale to samozřejmě přijde vláda nová, musí jednat, to je poškozující pro naši zemi, pro naše občany. Přivede je to do problémů, do finanční tísně a tak dále. A je to potřeba říkat nahlas a mnozí to neradě říkají nahlas. Vemte si jakoby pravicového Fialu, který to hned přijme a rezignuje na jakékoliv jednání. Já jsem, když vidím celou tu kampaň, nebo co se děje, tak já si myslím, že Petr Fiala svými postoji a svými názory a tím, jak přistupuje k zahraniční politice, je pouze takovým Vasilem Bilakem na ruby. Jo? Že to je člověk, který říká, ti jsou dobří, ti jsou špatní a přistup dělá si jakoby prostor, jak přijímat ten nátlak z Bruselu. Jo? Dělá si prostor pro ústupky vůči jiným zemím a vůči silným zemím a vůči Evropské unii. A proto třeba rád poukazuje na Rusko, ale Rusko nás neohrožuje, řekněme si mi to jasně, ohrožuje nás byrokracie Evropské unie. To nás ohrožuje. Rusko žádným ohrožením pro nás v tuto chvíli není. I když zase buďme racionální a vědme, že i to Rusko má své samozřejmě mocenské zájmy. A my s nimi musíme počítat, ale musíme s nimi racionálně nakládat. Nemůžeme se chovat jako blázni, jako v poslední době, protože zase musíme vědět, že ten ruský trh je veliký, stejně jako čínský trh je veliký a je to spíš boj za naše firmy umět i vůči těmto zemím dělat racionální diplomacii a racionální politiku. Myslíte si, že vlastně tenhle ten trošičku podivný postoj, nebo netradiční pro konzervativně pravicovou stranu postoj Petra Fialy vám může pomoci nebo dostat k vám více voličů konzervativních ODS, protože já si se všimla, že velký jako prostor tady... Ano, ale musí to ty lidé vědět, musí se k ním zásadně dostat to, co ten Green Deal pro ně bude znamenat. Co to bude znamenat pro jejich peněženky, co to bude znamenat pro jejich životy a jak to zasáhne do jejich každodenního života. Pokud ty lidé to budou vědět a bude jim to řádně vysvětleno, tak si myslím, že ten prostor pro nás vůči třeba dnešní koalici Spolu je obrovský. Dobře, tak jo, děkuju moc.